Dneska si společně zahrajeme modpack s názvem Cobblemon, ve kterém se nachází samý Pokémoni, jak můžete vidět tady vedle mě. A já vás nebudu dál zdržovat, vrhneme se rovnou na video. Jo, ještě budu moc rád, když mi dáte like odběr, hodně mi to pomůže, čau. Absolutně nevím, co to je. Měl by tady být Pokémoni, který se absolutně nevyznám. Jako absolutně, ale doufám, že to bude dobré. Fakt vůbec nevím, co tady budou jako dělat. A měli by tady být Pokémoni, takže prostě budu hrát a uvidíme. Držíme si nějaký stromeček, že? Ty vole, nějaký divný crosser. Takový. Na piče, jak to slovo. Tak. Tyvo, co to je za crosser teď? Divný. Je to chce, aby zmáčkl M-ko. Zmáčkneme. Zmáčkneme M-ko. Co to po mně chce? Jo, aha, já mám podle mě map. Dál. Já jako fakt vůbec se Pokémona nevyznám. Takže. Ale já chci Charizarda, že dáme Charmandra. Jako vy to vyhodíme. Aha. Co dělat? Ember. Já jsem moc byl, ale těžké. Mají ho. Fight. Ale co mu dáme za? Dám mu tohle. Sejmu Fire Drag. Tak cípno, ty vole, ten dostal podle jo. 90 na experience, aha. Jak se vezmu s sebou? Pojď ke mně. Ty jsi mi jak peskal. Ale dobrý, pojď. Ježiš, to je jak Reaper. Já chci vrátit. Ne, nebejt. Co to je hezkýho? To je zase znižený pták. To zmátím a já. Svině. Dobrý. Jsem se ale, je to něco, co není normální Minecraftu. Nevím, jako. Co to je v tom moc nevyznám. Co to je? Neběla. Dobrý. Číme nějaký irony. Tak, číme si další shooter. Tak. Vidím krávu, to by mohlo taky zabít. Tak musím chytnout. To je pták. Co to je? Šrumiš. To zabil. To taky. Ja. Kokot. Co to je? To je tak jaký prasovec, to je lechonk, lechonk. Ty jsou ty leprikony. To jsou ty leprikony, to je dobrý, to chce. Tady jsou leprikoni, to jsou aprikony. Těšíme, že jsem taky nebyl. To jsou zelený. Aprikony. Oranberry. Jsem se vůbec nic, to pegou. To je nějaký divný pták. Pidgey. Je to je Pidgey. Pidgey. Pojď sem. Pojď. Embra, pičo, cípneš. Catch. Pokébal. Kurva, my máme pokébaly. No, tak. Pojď. Já svůj zmátím. Aha, jsem si moc nepomohl. Jsem moc neopral. To něco dělá? Au! Jsem naprdel celkem. Použiju zase titan. Embra. Ho sejmu. Pojď. Jejda. Se reloadoval shadera, nevím proč. Dobrý. Znovu byl 11. Co mi to jako pomůže? Já takhle se můžu vzít, Jarkem se můžu vzít k sobě. No jo, Buníry. Fuj, to je nosný králík. Red Miniscenes. To se taky bude hodit určitě. Budeme pěstovat všechno, budeme farmáři, prostě budeme pěstovat všechno na skladě. Vlastně všem bombíka.
Píč. Co to je? To pak Sonic. To je Sonic. To kurva. Sonic. Chtělo by to vykraftit už nějaký ten pokéball, si můžeme chytat jiný pokémony, takže já jdu natěžit si nějaký uhlí. Tak to bude stačit. Jak tenhle mod se jmenuje, myslím nějak Cobble mod, nebo nějak tak. Nebo jo, Cobble mod se jmenuje. Better Cobble mod. Mělo by to vyprávět jenom, že to jsou přidaný ti pokémoni, ale fakt vůbec nevím, jak to tady funguje. By se líbilo bydlet někde v civilizaci nebo někde. Aha, to jsem to chtěl říct, vole. Co to je? Co to je, kurva? To je pak slula, kapibara dohromady. To je žlutá kapibara s chobotem. Ty vole, to je dobrý. No. Píukováju. Tak dobře. No ještě furt nejsem už na tebe. Tak, se bude dít tak, pojď něco dobrýho. To je poklad, tyjo, to je poklad, to je plný hovno. Ty pičo, jaký bizon, co to bylo? Ty koko, jaký bizon. Na tom by se pak mohli jezdit, ne? Ale vlastně by se mohli pak lítat na tom Charmander, teda Charizardovi, než to bude Charizard, ok. Link Cable, to se bude hodit určitě. Uděláme si tady nějaký prostor a zkusil bych vykraftit. Nebo zasadíme ty sprouty. Nám tady rostou stromečky. Dám si pokéball první. Proto pokéball bych zkusil chytnout toho bizona. Fastball. Ok. Zkusíme. Hop. Pojď. Chyť se. Chyť se. Buď můj. Ne, jsem se úplně lehko, ty vole. Hop. Chytnu tě, chytnu tě, chytnu tě. Pojď. Hej. Pojď, prosím. To shift. Oh! Nice, pojď sem. Oh! A můžu na mě jezdit? Nemůžu. Kurva, chci se na to vysednout. Oh! Piči. Fuj, to je hnusný králík. Pak je takový ty jedný pohádky. Takový ten hajzlík vysmátej, který se smál, vole, a pak byl nasraný a pak brečel. Zkusíme ho vyfajtit, tak jako ze srandy. Kraul, zkusíme kraul. Nebo jste... Aha. Zkusíme ten náš nejsilnější útok. Aha. On umřel. No tak pojď sám. Ten mrtko, ty mě nebude zabít, byl má Charmandra. Hajzle. Jak ho oživím? Musím zjistit, jak ho oživím. Tak, to je další dan. Aha. Já je můžu nakrmit. Je tady fakt hrozně těžký najít něco, co má menší level než Charmander. Já to prostě po něm hodím a nezajímá mě to. Fight Ember. Utrává úplný hovno. Au. A jo. A žuch. Aha. Já ho stejně nemůžu. To oživím. Jo. Tohle potřebujeme. Tohle potřebujeme. Jo, to nebude dost těžký vykraftit. Jo, bude Gasty, ty vole. Já prostě odložil své věci. Šel by trošičku cestovat, šel bych se podívat trošičku dál. Tak, si myslím, že by tohle mělo stačit. A můžeme se
video na pro. No zbytek vám tady dabuju, protože zvuk stal za hovno a nevěděl jsem, co mám říkat. Takže první věc byla ta, že jsem si šel natěžit kopr kvůli výrobě Pokébalů. A pak jsem se málem vyzbil všechny své Pokémony. Jsem štěstí. Scratch. Au! Co to je? Ježiš, co to je? Čo bude za borec vyplazlý jazyk? Likitung. Tady ještě kráva. Ne, to je osa asi. Muduraja. Fakticky nevím, je to úplný hovno. Co to je? A pak se mi povedlo najít nějaký dungeon, nebo co to bylo, kde byly nějaký bedny, co mi dávaly relic coiny, se kterými zatím nevím, co můžu dělat, což mi můžete napsat do komentářů. Mrtvé. Co se napadlo relic coin? V čemu je relic coin? No, on si neumří. Neumíraj. Pojď, zbij ho. Nice. Aha. To se nám se ani fajtit. XP candy, Buttergun. Co to je za velkýho golema? Ne. Hej ty vole, takže mám všechny pozabíjel. A pak se mi povedl najít další takový dungeon s těma relic coinama, před kterým se mi povedl fakt epický clutch. No, nebyl epický, jen tak jako... relic coin. Aha, no tak to jsem nechtěl. Yes, nice. Zkusím ještě tady zabít tu ludru. Tu včelku, kurva, jsem úplně vymazal. Nice. Já si myslím, že by to k tomuhle videu mohlo být vše. Budu moc rád, když mi dáte odběr a like a napíšte mi dolů do komentářů, jestli mám z tohoto budu pokračovat, anebo nikoliv. Tohle je vše, děkuji za to koukání, sam a čau. Samozřejmě, že jsem to outro přečetl, ale tak nastím se o to, že?